Ahoj, je to změna, je krásný, že mě slyšíte, určitě o tom již víte. Že dnešního dne nastal revoluční posun v lidském chápání světa, lidé začali rituálně rabovat města po celé zemi jako symbol revoluce a pak samozřejmě vše bezpečně vrátili nazpět. Nejen celé civilizaci se od počátku života na zemi ulevilé. Lidé mluví o takzvané malé, nové, sladké době. Anonymní hacker, napojený na Bertův počítač, dal jeho samomluvu přeložit tlumočnici. Tedy první vyvolené, kdo myšlenku mohl pochopit a poté zveřejnit. My si to ještě jednou zopakujeme. Teď mi došlo, jsme malinký, například oproti vesmíru. Maliny jsou ještě menší a sladký.